Příjemný a dobrý večer, milí posluchači, zdraví vás Svítek. Je opět pondělí po 19. hodině, takže jsme tu zpátky s našimi pořady. Od mikrofonu vás tady zdravím opět já, jako v pravidelném čase, pořád stejně v pondělí, středu a pátek od 19. hodiny. Jsem tu já a spolu se mnou je tu doktor David Rath. Už minulý týden v prvních dvou dílech jsme probírali kauzu Davida Ratha a my v tom budeme i tento týden pokračovat. Jak už jistě víme, v žádných českých médiích doktor David Rath nedostal prostor, aby se vyjádřil ke všem různým úhlům pohledu, které se jeho kauzy týkají. Prostě je to zločinec, je ocejchovaný, má cejch a tím je to dané. Žádné mediální pole není možné narušovat a proto jsme tu my jako svobodný vysílač, který mu dáme maximální prostor k tomu, aby vysvětlil tyto záležitosti, z kterých ho soudy, česká justice a politická mafie obvinují. A my budeme dnes pokračovat ve třetím díle, takže se pohodlně usaďte, soustřeďte se prosím, protože jsou ty informace velmi důležité, abyste mohli třeba i vašim známým přátelům, kamarádům převyprávět tyto fakta. Protože je to velmi důležité, abychom i my dokázali pochopit, o čem vlastně ta hra je, o co se tady hraje a o co vlastně vůbec šlo, protože my vlastně budeme probírat i důvody, proč bylo nutné sestřelit Davida Ratha. I odposlechy, jakým způsobem byl odposlouchávaný, proč se neřeší třeba miliardové kauzy. Kauzy, které opravdu hýbou českou politickou scénou, ale je tady jeden v úvozovkách zločinec, doktor David Rath. A my jdeme tedy na třetí díl. Pojďme se podívat na důvody, proč jste byl vsazen do vazby, protože všechno má svůj motiv, svůj záměr a svoje cíle. Ty důvody byly v zásadě tři. Abyste neuprchl, takzvaná útěková vazba, abyste nepokračoval v trestné činnosti, kdy jste složil pozici hejtmana, kraj dotčené zakázky zrušil, čili to ani logicky nebylo možné. A třetí důvod, abyste neovlivňoval svědky. Podle mluvčího ústeckého okresního soudu Jana Tichého. V podstatě se jednalo o precizní zpravodajskou hru s cílem vykreslit vás jako zločince, spektakulární transporty, pamatujeme si vrtulníky, motorky, policisté v kuklách a neprůstřelné vesty. Prostě směšné samopaly, směšné divadlo. V České republice probíhaly, jak jsme uvedli před písničkou, další kauzy od promopra Alexandra Vondry přes IZIP po Opencard Pavla Béma v řádu stovek milionů až miliard korun. Proč si myslíte, že zrovna na vás policejní mašinérie zaměřila takové úsilí nejenom s půlročním, řekněme, mapováním, nasazování obrovských průmyslových špionáží od poslechů, ale i s tak demonstrativními transporty? To jsme si v podstatě řekli. Zkusme zpětně vyhodnotit, alespoň z mého pohledu, komu všemu jste překazil nerušený příliv peněz. Ty důvody, proč po vás takto šly. Protože nikdo by se nestal terčem tak masivního průmyslového sledování bez příčiny. Musel být silný motiv. Těch důvodů bych definoval celkem pět. A pojďme se jednotlivým z nich věnovat, abychom si to rozkategorizovali. První důvod. Tehdy podle zveřejněných odposlechů mezi bývalým pražským primátorem Pavlem Bémem a jeho přítelem lobbystou Romanem Janouškem vyplynulo, že rozhodovali, koho udělají ředitelem krajské VZP. Vzpomínáme si na Mazánka, Kulibříka, jak měl Pavel Bém v těch odposleších titulovat pražského kmotra blízkého ODS Romana Janouška, ale také si vzpomínáme na časopis VZP s názvem Pohoda pojištěnce přes společnost Ora Print Romana Janouška, kde působil jako předseda představenstva i tehdejší šéf věcí veřejných Radek Jón mezi lety 2002 až 2009, kam ročně odtékalo minimálně 50 milionů korun. Přitom Radek Jón výrazně usiloval o dosazení Petra Lessyho na funkci policejního prezidenta. Vy jste tehdy vyhlásil nucenou zprávu nad VZP a také jste zastavil platby k Radku Jónovi a Romanu Janouškovi. K dalším důvodům se dostaneme, ale zkusme se trvat u tohoto. O jaké platby šlo, v jakých relacích se ty platby pohybovaly a na co měly být ty peníze směřující k Radku Jónovi a Romanu Janouškovi využívané? Tak ta skupina, kterou se tady popsal, která byla tvořena hlavně tím Romanem Janouškem a jeho, dá se říct, známým nebo kamarádem, já nevím, jak hluboké byly vazby mezi nimi, tedy Pavlem Bémem, tak ta měla do značné míry velký vliv, nebál bych se možná použít slovo, že ovládala vedení VZP, respektive tehdejší ředitelku Musílkovou.
Ono, ta jejich spolupráce začala už dávno, že jo, u kina Blaník, kam plynuly určité peníze VZP na takzvaně protidrogovou prevenci. Tam se do toho dostal tehdy jako odborník na adiktologii, tedy Pavel Bém. A pak se na tom namontoval i pan Janoušek a de facto vedle těchto, řekněme, aktivit, které byly řádově za nějaké v úvozovkách pro ně drobné, to znamená x milionů ročně, tak se tam objevila nová zajímavá zakázka a to jest právě ten časopis, tuším, že se jmenoval Pohoda, teď nevím, jestli Jistota nebo Pohoda, abych to nesplet, ono už je to hodně let. No a tam skutečně ten mimochodem byl vybrán bez výběrového řízení, přímo z ruky ho dala paní ředitelka Musílková právě té firmě, kterou vlastnil pan Janoušek. V okamžiku, kdy se nějak začalo spekulovat o tom, že bych měl být ministrem a že uvažuji o zavedení nucené správy na VZP, protože neplatila tehdy nemocnicím, neplatila lékařům, protože měla 14 miliardový dluh. Takže tam ve zdravotnictví se začala šířit jako povodeň nebo jako požár de facto druhotná platební neschopnost, protože ty nemocnice neměly na výplaty, neměly na platby svým dodavatelům. Jo? Takže to začalo vyrůstat skutečně do obrovského problému. Tak já jsem prostě řekl, že paní Musílková to nezvládá a musí tedy pryč. No a v tu chvíli se rozjel tedy proti mně poměrně silný protitlak. Dokonce mě o tom vyprávěl i Jiří Paroubek, který pana Janouška taky znal, že jo, působil taky na pražském magistrátu, čili minimálně se párkrát potkali v různých nějakých věcech v minulosti. Čili i ten mě potvrdil, že i na něj byl vyvíjen tlak jako na premiéra, nejdřív, aby mě nemenoval, pak když řekl, že mě jmenuje, tak na to, aby mě zabránil prostě odvolat paní Musílkovou a zavést nucenou zprávu, což Jiří Paroubek odmítl, prostě nechal to plně v mé kompetenci. Takže tam dokonce na něj vyvíjel nátlak i náměstek ministra financí Janota, opět, který byl navázán na tuhle skupinu nějakým způsobem. Takže tam prostě těch tlaků byla řada. No a samozřejmě o ten úžasný obchod prostě přišli. Takže to byla první skupina. Ty mě měli určitě důvod nemít rádi, protože když někomu de facto zavřete nebo přiškrtíte výrazně penězovod, dá se říct, až bezplacný, tak chápu, že pan Jón a pan Janoušek mě skutečně za ty desítky nebo stovky milionů, o které jsem připravil je, tak mě za to skutečně neměli rádi. Tak když se tady přesuneme ještě do období před 7 lety, druhý důvod, druhá skupina, VZP se paradoxně nacházela v pozitivní ekonomické bilanci a také to byly zaměstnanecké zdravotní pojišťovny, které měly na svých fondech a kontech přes 11 miliard korun, které se tam válely naprosto bezúčelně nevyužité. Nechystal se nějaký skrytý útok na tyto obrovské balíky peněz, na které jste vlastně poukázal veřejně? No tak tehdy se plánovalo, že vlastně ty zaměstnanecké pojišťovny se potichu prostě zprivatizují. Pak to vygradovalo, že za Julínka a Schneidera, naštěstí nám se to podařilo v parlamentu zabránit tomu, já tehdy jsem byl předseda zdravotního výboru, ale vracíme se trošku zpátky. Víte, on ten paradox je, ono spousta lidí si myslí, že ty ostatní zdravotní pojišťovny jsou soukromé. Ne, oni jsou takzvaně veřejnoprávní, to znamená, ty někomu nepatří. Přesto třeba skupina pana Chrenka našla úžasnou díru v zákoně a de facto jednu tu takzvaně pojišťovnu, jmenuje se dneska Průmyslová, tehdy se jmenovala jinak, že působila hlavně na severní Moravě, dneska už je ve vícero míst. Pan Chrenek tuším Třinecké železárny. Ano, přesně tak. A on právě prostě protože využil tu díru v zákoně, která říká, že významnou pozici v těchto veřejnoprávních při jejich řízení hrají odbory a zaměstnavatelé. A protože on vlastnil jedno z největších zaměstnavatelů, který současně ovládal ty odbory, tak získal většinu v té správní radě té příslušné zdravotní pojišťovny. Takže přesto, že ona je veřejnoprávní, tak vlastně je nepřímo ovládaná touto investiční skupinou.
No a samozřejmě oni to chtěli získat úplně, protože takhle sice formálně to ovládali, ale právně jim to nepatří. Takže oni chtěli ty kroky dokončit a v podstatě ty peníze získat. A vy jste to vybubnoval na veřejnost. Já jsem to samozřejmě nejenom vybubnoval, ale já jsem to samozřejmě tomu zabránil. Jasně. Mimochodem ten záměr neskončil, protože dneska ty pojišťovny, možná se vám to uniklo, že se to moc nemedializuje, ale pro mě mají skandálních zhruba 40 miliard na svých účtech. No, tak čili, ještě se to zvyšuje. Čili se to, zatímco aha, za mě, já jsem ty peníze, se tam kumulují, začal pouštět do zdravotnictví. Aby je potom šlo převzít. Tak, přesně tak. Tady někdo potichu si vytváří obrovský balík peněz a já očekávám v dalších letech prostě ataky s cílem, že se začne říkat veřejnosti, jak to nefunguje, jak, to, jak prostě a někdo, nějaký dobrák si to zadarmo vezme, aby to, i s těmi penězi, které tam postaral. Přesně tak. Aha, takže další věc, to je velký balík. Tehdy to byly tedy 11 miliard, neuvěřitelné. Pardon, nezapomínejte, že to nebyl jenom Chrenek, ten ano, byl v tom nejdál, ale samozřejmě o to měla velký zájem Penta, zase se dostala k Pentě, protože na Slovensku Penta má zdravotní pojišťovnu. Ano. A chtěli nějakou získat zde, čili já jsem kazil plány Pentě, nejenom tedy Chrenkovi, ale Pentě. A tehdy se říkalo, že o tom uvažuje v podstatě i ta finanční skupina Andreje Babiše, že by se mu taky líbila nějaká zdravotní pojišťovna. Takže minimálně dvě, možná tři významné, o kterých víme, měli prostě políčeno a zálusk na to získat tento de facto mlýn na veřejné peníze. Nikdy nevysychající. To je vlastně další druhý důvod, proč se střelit Davida Ratha. Jaké skupiny o to měly, nebo mohly a měly mít zájem? Třetí důvod, třetí skupina. Dále se jednalo o Buštěhradský zámek, kdy zakázka na něj měla být podle policie předražená. Ve skutečnosti ale došlo k podle asi 20 svědků ke snížení stavebně technické studie z 218 na 168 milionů a v rámci vnitřního vybavení z 50 na 30 milionů korun. V podstatě došlo ke snížení cen, nikoli k navýšení. Tento důvod se nepotvrdil, protože Libor Grigor v jeho trestním oznámení ze 14. října 2011 nabízel jinou verzi. Potvrdil se tento důvod vlastně, že došlo ke snížení, nikoli ke zvýšení, co jste zastavil vlastně, této provize, která měla být původně asi zhruba 50 milionů navíc. Ano, je to pravda. Potvrzuje to i znalecký posudek, protože původní stavebně ekonomická studie říkala, hovořila skutečně o částce 200 milionů bez DPH. A díky mému přímému zásahu se ty, řekněme, konkrétní ceny v rámci toho projektu přepočítali a ta celková cena klesla zhruba asi o těch 40 milionů. Čili v podstatě můj zásah způsobil snížení o 40 milionů, což je prokázané. Mohu vám říci, že tohle ty soudci přecházejí naprostým mlčením. Oni vás totiž odsoudili za ten Buštěhradský zámek, za rekonstrukci naopak, že vy jste měl být tím zločincem. To mě přijde úplně nepředstavené na hlavu, vlastně naprosto opak, než co jste vlastně udělal. Jo? Tak je, jenže teď se pohybujeme, řekněme, v mantinelech vytýčených kafkovým procesem nebo hlavou 22. Jasně. To znamená, já jsem prokazatelně stál za snížením o 40 milionů a jsem odsouzen za to, že jsem to měl zvýšit. Přesně tak, ano, ano. Totiž projektant Petr Novotný z ateliéru Real Garant z Ústí nad Labem podle jeho výpovědi se odmítl podílet na údajných machinacích při opravě na Buštěhradské zámku. Kateřina Pancová a Petr Kot měli pověřit firmu Konstruktiva Branko, aby vypracovala rozpočet a Petr Novotný to měl jen pokrýt, čemuž se postavil. Původní projektant firma Aria Vladimíra Procházky, která vyhrála výběrové řízení za 4,8 milionů, tak tato firma Aria vyčíslila náklady na rekonstrukci Buštěhradského zámku na 168 milionů, ale nový projektant s podobným jménem, firma Arcea Richarda Bartíka, která měla na starosti vyprojektování interiéru, pak odhad nákladů zvedla na 218 milionů. Můžete tuto verzi potvrdit? No, no, totiž jsou to dva projekty. Ta první firma, o které jste mluvil, to znamená ta firma, abych to nespletl taky, ale tuším Aria. Tak ta dělala jen stavbu. To znamená prostě
zdi, vomítky, podlahy a tak dále. Jo. A nebylo tam vybavení. A ta druhá firma, ta Arcia, ta dělala zase to vnitřní vybavení, to znamená nábytek, židle, stoly, tak, lampy. Takže to byly dvě úplně nesouměřitelné položky. Takže když někdo říká, že se to navýšilo o interiér, no ale on tam interiér žádný původně vůbec nebyl. Čili to je jako, když si pořídíte byt a je to holobyt, kde nemáte ani židli. A pak by někdo řekl, on cenu bytu navýšil tím, že koupil nábytek. No, ano. Protože na čem by tam ty lidi seděli, když tam měla být koncertní místnost, přednášková místnost, konferenční místnosti, výstavní prostory. Jo? Takže tam musel být nějaký nábytek, bez toho by to nemohlo být provozováno. Měla tam být restaurace, že jo? Na čem by tam ty lidi seděli. Takže to jsou dva projekty naprosto spolu nesouvisející, protože jeden je hrubá stavba a druhý je to, co má být vevnitř, tedy nábytek. Totiž vy jste tohle navýšení jasně odmítl, jak jsme si řekli, a zadal jste příkaz ke hledání nového projektanta, kterým by rekonstrukci Buštěhradského zámku ohodnotil méně. S hledáním nového projektanta vám měla pomáhat společnost Energie stavební a báňská, ve které dříve působil jako ředitel právě Richard Bartík a kterou zastupoval jako advokát Václav Jirát. A právě jeho bratru, žalobci a státnímu zástupci Petru Jirátovi do středních Čech předala váš případ Lenka Brada. Nebyl to podle vás právě ten učebnicový příklad střetu zájmu nebo řekněme podjatost? No, docela mě to zarazilo, protože ta skutečně podle mých informací v té energii, v té firmě Energie, která mimochodem dneska patří mezi, tuším, obviněné v té souvislosti s Lánskou oborou, jestli mám ty informace správné, tak skutečně působil bratr toho Petra Jiráta. Opět podle mých informací oni snad mají dobré vztahy a najednou firma, která taky je zachycená i na těch odposleších, měl tam figurovat ten jeden z těch projektantů, najednou je řešena prostě firmou, kde pracuje bratr státního zástupce. No, můžu vám říct, že nevím, co si o tom doteďka myslet. Ponecháme to taky na našich posluchačích, až toho vyvodí případné, řekněme, důvody. Trestní oznámení detektiva Libora Gregora uvádělo, cituji, toho Libora Gregora jsme tady probírali, cituji, jeho trestní oznámení ze 14. října 2011. Je dojednáno, že do 30 dnů od vydání povolení odešle konstruktiva Branko 35 milionů korun plus DPH firmě FISA Ivany Salačové. Dále na účty Petra Póla, jeho postavení neznám v závorce, z účtu Ivany Salačové a Petra Póla půjdou peníze jako vklad do některých akciových společností, jejichž názvy neznám. Část peněz má být vybíraná v hotovosti buď Ivanou Salačovou nebo její zaměstnankyní. Peníze se vyperou vydáním fiktivních faktur za poradenskou činnost vůči konstruktivě Branko. Peníze jsou určené pro Petra Kota, Kateřinu Pancovou, Ivanu Salačovou, Petra Póla a Davida Ráta. Nemůžu vyloučit, že část peněz je určená i na financování ČSSD, ale osobně se domnívám, že se jedná o osobní profit. Konec citace. Co říkáte na tuto verzi, která naprosto vlastně vyvrací tu vaši, když tam on toho polovinu tedy nezná? Já nemohu vůbec vědět, z čeho on měl vycházet, protože on sám u těch výslechů řekl, že mu to řekla nějaká neznámá osoba někde v restauraci. On nezná jméno toho člověka, nic mu k tomu žádné písemné materiály nepředal, neví, kdo to byl, nikdy se s ním neviděl ani předtím, ani potom, čili já nevím, kde z toho vycházel. Já mohu jenom říci, že mi to připadá jako naprosté nesmysly. Že jo? Takže nějaká snůška nesmyslů, která nevíme, od koho pochází. Ten pan Gregor byl v podstatě jenom posel, nebo chcete-li hlasná trouba, že jo, někde to nabral a pak to předal. A já nevím, kdo k tomu přišel, kde k tomu přišel. Mimochodem toho vyšetřování nic takového ani nepotvrdilo. A podle všeho byl do toho případu zapletený Petr Pól, šéf představenstva firmy Pól.cz, jehož společnost se angažovala v jedné ze zakázek na rekonstrukci gymnázia Hostivice. Znáte Petra Póla?
pohrobcáno? Neznám, nevím, možná jsem ho někdy viděl, protože samozřejmě spousta těch stavebních firm v kraji působila, když se pak někde dokončovalo něco, nějaká rekonstrukce třeba i od nějaké obce, tak je možné, že jsme se setkali při nějakém slavnostním předání, otevření, poklepání na základní kámen, čili to nevylučuju, protože vím, že ta firma působila prostě ve středních Čechách, dělali to Hostivické gymnázium, ale jenom bych podotkl, že v kauze Hostivického gymnázia já nebyl ani obžalován, ani odsouzen. Takže opět já těch znalostí mám méně, že jsem se na to nějak nesoustředoval, že mě se to netýkalo, ale co já vím, tak prostě to gymnázium bylo přestavěné, ta budova byla ruína a podle znaleckých posudků ta cena byla naprosto férová, to znamená, nebylo to nějakým způsobem v žádném případě předražené. Takže a dneska to gymnázium doteďka slouží, dobře funguje, takže za dobrou cenu Středočeský kraj dostal kvalitní prostě rekonstrukci staré budovy, 100 let staré budovy, takže všichni mohou být spokojeni. Jediný, kdo zjevně není spokojen, je státní zastupitelství. Myslím si, že by se mohlo zabývat věcma, kde někdo vydá 100 milionů a ono to ve skutečnosti stojí 5 milionů. Že jo? Typickým příkladem je třeba ten IZIP, který jste tady říkal, že jo? To znamená internetová zdravotní knížka. Stálo to miliardu, je to k ničemu. Takže velcí hoši se naštvali, že si chtěli na rekonstrukci Buštěhradského zámku každý urvat pár milionů, předražená zakázka o zhruba 40-50 milionů, vy jste jim na to šlápl, nechal jste znovu ohodnotit tu zakázku, ta se snížila díky jinému poradci o 40-50 milionů, velcí hoši se naštvali a přičetli vám to k dobru, když jste jim sebral milionové provize, tak vás prostě obvinili z korupce, přitom oni si chtěli urafnout zhruba 50 milionovou provizi. Prostě jste s nimi nepekl. Další. Bývalý středočeský hejtman Petr Bendl se vyjádřil, že o financování opravy Buštěhradského zámku museli být podrobně informovaní i vaši náměstci, například Zuzana Moravčíková, šéf hostivické ČSSD, váš druhý náměstek ve sněmovně, potom také asistent Patrik Tomšů, Zdeněk Seidl, vaše asistentka Nikole Martinová, Miloš Petera, později náměstek hejtmana Josefa Řeháka nebo váš náměstek pro dopravu Robin Povšík, aktuálně šéf středočeské ČSSD a teď mám takový pocit, že pracuje jako náměstek na ministerstvu práce a sociálních věcí, tak Petr Bendl se vyjádřil, že byste nedokázal páchat trestnou činnost bez pomoci těchto všech vašich spolupracovníků z krajského úřadu. Mimochodem, pokud by mělo jít ale o tak kolosální podvod, předražení 50 milionů, tak by se součástí té korupční skupiny museli stát i všichni úředníci regionálního operačního programu ROP, kteří o přiklepnutí té 200 milionové dotace rozhodovali. Což je naprosto vyloučené vlastně. To by úplně museli být všichni a je s tom všichni. Což je úplně jako absurdní. Jo? To máte pravdu. Navíc ten ROP měl komisi, která kontrolovala cenu těch zakázek. To znamená, oni vycházeli z obecně, řekněme, soudně znaleckých tabulek a každý projekt prostě musel dát ten projekt, to znamená vlastní tu technickou část a k tomu tabulky, které určují tu předpokládanou cenu. A oni to kontrolovali, čili přesně jak jste říkal, to by muselo být x dalších úředníků, kteří seděli u těch tabulek, které používají soudní znalci a porovnávají ceny omítek, ceny betonu, ceny injektáží, ceny oken. A ve finále to porovnají a dají ten verdikt. A tady prostě je opět prokázáno, že ty pracovníci ROPu to určili, že ta cena je v pořádku. Takže respektive ta opravená cena, to už se bavíme o té opravené ceně. Takže opět nic, no a ten Petr Bendl, to jsou, víte co, to jsou takové tlachy a zvláštně to přijde komické z jeho úst, tedy z úst člověka, který za pár korun rozdal středočeské nemocnice. Snad nejhorší byla ta, tuším v Brandýse, že jo, na které ten vydělal stovky milionů a kraj ze ní dostal asi 7 milionů. Jo. Prostě neuvěřitelné. Další byla Hořovická, Berounská, Rakovnická. To dal, že jo, svému kolegovi hejtmanovi z ODS Plzeňského kraje. Čili tam v podstatě dá se říct, nechci říct, že Petr Bendl jako osoba, ale kraj pod jeho vedením de facto soukromým majitelům dal dárek v řádu miliard.
Zadarmo v podstatě. Ano, ano. Doktor David Rath je naším hostem na Svobodném vysílači. Povídáme si o jeho kauze, která skandálně skončila rozsudkem, který mu udělil 7 let bezpodmínečně vsazení do vězení. Takže dáme si písničku a po ní budeme pokračovat dále v další pasáži našeho rozhovoru. Hezký večer. Doktor David Rath je hostem u nás na Svobodném vysílači. Vy posloucháte stále naše programy. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále. K tomu hodnocení zakázek se za chviličku dostaneme. Já jenom, když jsme u těch střetů zájmů, totiž ex-premiér Petr Nečas, kterého jsme tu zmínili, byl obviněný z podplácení v souvislosti s trafikami pro bývalé poslance ODS. Nejprve ho zastupoval prominentní advokát Josef Lžičař, ale potom, stejně jako vás, ho zastupoval advokát Adam Černý. Adam Černý tedy zastupoval jak vás, tak i Petra Nečase, i když Petr Nečas už nebyl premiérem, ale přece nepřišlo vám to přinejmenším takové zvláštní? Já nevím, jak tomu přišlo, to jsem se neptal, protože samozřejmě advokáti mají advokátní tajemství, takže by mě ani nenapadlo se na to ptát. Nevím, jak k tomu došlo. Máte pravdu, že v jedné z kauz Petra Nečase je jeden z jeho advokátů i můj obhájce, doktor Černý. Jakým způsobem to vzniklo, jak říkám, to je kryto podle mě advokátním tajemstvím. To je zajímavé, že to advokátní tajemství, takže se dostalo do médií. Jo. Ne, tak pozor, advokátní tajemství je, jak to nastalo, ne, že to nastalo. Jo, jo, takhle. Jo. Je to samozřejmě známá, veřejně známá informace, že je jeden z jeho obhájců v jedné té kauze, ale ty okolnosti, za kterých to nastalo, tak ty mi známy prostě nejsou, protože podle mě jsou i kryty advokátním tajemstvím. Tady, jak se dostane klient k tomu svému. Nebo že vaše bývalá tisková mluvčí Beryl Mašková byla obviněna z předraženého internetového projektu pro Středočeský kraj za 2 miliony, který dodala firma, jejímuž představenstvu šéfoval váš advokát Adam Černý. Také to není přinejmenším zamýšleníhodná okolnost. Tak určitě asi ano, ale prostě pokud vím, tak to bylo shledáno jako naprostá hloupost. Jo. Čili to si myslím, že bylo v rámci takového nějaké skandalizace mě a mého jména, tak prostě to splachovalo i další lidi kolem mě. A jak říkám, co oni dělali, jak dělali, proč dělali, to často jsem ani netušil, protože ten objem těch informací je obrovský, co dostáváte. Jasně. Takže stejně bych asi spoustu věcí zapomněl, kdyby mě prostě nezajímali. A jestli spolu spolupracovali, jak spolupracovali, na čem, to skutečně mě příliš známo nebo vůbec známo není, ale co je mi známo, jak jste říkal, že pak čelila nějakému vyšetřování, které skončilo s tím, že se nic nezákonného nestalo. Což si myslím, že v mém případě musí znamenat, že to je 100%, víc než 100%, protože myslím si, že v mém případě se i věci, kde je jen milimetr možnost to nějak ohnout v můj neprospěch, tak se ten milimetr změní na kilometr. Ano, chápu. Tak čtvrtý důvod, čtvrtá skupina. Středočeský kraj pod vaším vedením zavedl jako jediný kraj v České republice systém takzvaného externího hodnocení objektivity a přeměřenosti cen projektů. V každé položce, který od roku 2009 ušetřil cca 600 milionů korun, což potvrdil i tehdejší ředitel odboru regionálního středočeského krajského úřadu Oldřich Vytiska. Zkuste nám vysvětlit v rychlosti, jak fungoval tento systém určování přiměřenosti cen zakázek projektů. Dělala to vlastně taková skupina expertů právě na tom ROPu, čili na tom regionálním operačním programu. Ta to dělala především pro evropské peníze, ale my jsme to rozšířili i na všechny investiční akce kraje. Byli to většinou lidé se vzděláním oboru stavař, a pracovali vlastně s těmi soudně znaleckými tabulkami. Ono existují takové tabulky, řekněme tomu tabulky stavebních prací, kde se určuje taková jakási cena obvyklá, průměrná. Prostě je to v podstatě cena, za kterou, když víte, že něco pořídíte, že jste to nepořídil zbytečně draho. A pak jsme to vztáhli i na další věci, jako třeba jsou auta, přístroje. To znamená, oni dělali jakoby průzkum trhu. Třeba chcete si koupit, já nevím, Škodu Octavii v nějaké výbavě a oni prostě udělali průzkum trhu. Za kolik tuto
tuto Škodu prodávají jednotliví prodejci. Že jo? Není jeden prodejec, máte prodejce v Praze, pak máte prodejce třeba v Brně, pak má, jo? A tohle jako vzali a zjistili, že jeden prodejce to třeba má 550 tisíc, druhý to má 520 tisíc, třetí to má 500, já nevím, 70 tisíc. A z toho udělali takový nějaký jako průměr a řekli, že když se to koupí, já nevím, za 540 tisíc, tak to je jako slušná cena, jo? Jsou někteří dražší, někteří levnější, ale tohle je cena, kterou bychom neměli překročit, jo? Řekněme. Čili takhle, no a samozřejmě to vyvolalo mimořádnou hrůzu, ale my jsme to nabízeli i dokonce Evropské komisi jako model, protože ono se ukazalo, že každý ten projekt, některý málo, třeba jen o procenta, některý ale i třeba o desítky procent, je tím projektantem nadhodnocen. A jak říkám, někde to byly detaily, někde to byly skutečně desítky procent a my jsme říkali, ne, my to pořídíme maximálně a budeme vypisovat tu soutěž na tuhle takzvaně obvyklou cenu. Takže ta soutěž mohla přinést jenom cenu nižší než obvyklou, protože tahle byla daná jako maximální možná. No a samozřejmě to vyvolalo obrovskou hrůzu, protože rozumíte, to by byl konec předraženým zakázkám. A o to nebyl zájem teda nejenom na žádném kraji, na žádném českém ministerstvu, ale neměli o tom zájem ani Evropská komise. Čili já jsem pochopil, a my jsme tenhle model aplikovali několik let. Jasně jsme prokázali, kolik jsme na těch projektech ušetřili. Od roku 2009 600 milionů minimálně. Tento model jsme nabídli všem ostatním. Všude hrobové ticho. Takže jo, chápejte, jasně, že jasně. Už tohle by mohl být sám důvod pro to mě zabít. Mm-hmm. Proč v Čechách zabíjet, když vás může státní aparát zavřít? Není to lepší? Víte, v takové Itálii ta mafie musí najmout zabijáky, po někom střílet nebo bombu, jasně. Zbytečně to vyvolá veřejný odpor, skandály, vyšetřování. Tohle je daleko. My jsme lepší než ta Itálie. Ta mafie u nás vás nechá zlikvidovat ekonomicky. Oficiálně za pomoci policie a státních zástupců a médií ty vás. Takže je to úplně opačné. A výsledek je stejný. Ten člověk je zlikvidovaný. Takže já myslím, že od nás by se mohly mafie světa učit. Tehdy totiž docházelo k pokusům o skrytou privatizaci zdravotnictví. Nejprve byly Tomášem Julínkem za Topolánkovy vlády zavedeny poplatky u lékaře, v lékárnách a v nemocnicích, to si pamatujeme. Následně privatizovaná výnosná odvětví zdravotnictví, například mamografie. A ten skelet nebo kostra, která zůstala a logicky je prodělečná, tak tohle byl přesně ten důvod, proč se toho za desetinu původní ceny zbavovat. Jako příklad uveďme převod nemocnic od státu na město Praha, tehdejším pražským exprimátorem Bohuslavem Svobodou a exministrem zdravotnictví Leošem Hegrem. Proti tomu jste ostře vystupoval, zavedl jste tento systém hodnocení přiměřenosti cen ušetřených 600 milionů korun za 3 roky od roku 2009, které už měl někdo předlobované, těšili se na ně, vy jste jim je vyfoukl, to už spolu s nucenou zprávou na VZP stálo za sestřelení Davida Ráta jako čtvrtý důvod. Tedy měli jsme tu ministra zdravotnictví, jak jsem říkal, Tomáše Julínka. A Tomáš Julínek vlastnil občanské sdružení Reforma zdravotnictví, kde kromě něj figuroval jeho náměstek Pavel Hroboň a jeho poradce Tomáš Macháček, kteří měli dostávat 100 tisíce až miliony korun od farmaceutických firem na svoji činnost. To znamená pořádání různých konferencí, jednoduše prostě komerční aktivity. A přitom Julinkův náměstek Pavel Hroboň byl přímo zodpovědný za úhrady léků na ministerstvu a o těchto úhradách léků z veřejného pojištění rozhodoval právě ex-ministr zdravotnictví Tomáš Julínek. Necítili také ohrožení z vaší strany, kdy jste byl velice tvrdým kritikem těchto praktik od roku 2007 během Topolánkovy a pak vlastně i Nečasové vlády? Tak já myslím, že pan exministr Julínek byl jeden z těch, kteří mě skutečně z hlouby duše nenáviděli, protože já jsem s ním šel teda dost tvrdých sporů ještě před volbami, že jo, když byli, a pak když on se stal ministrem, já byl předsedou zdravotního výboru, takže jsme byli v sobě permanentně, protože to jeho pojetí takzvané reformy zdravotnictví v podstatě se dalo zjednodušit na rozkradení zdravotnictví. V podstatě oni tomu říkali různými, to halili do různých věcí, oni většinou neřeknou, že to chtějí zprivatizovat, ale mluví o tom, že to je zefektivnění
a taková ta řízená péče, že jo, jo, prostě to jsou všechno, všechno takové, takové jakoby projekty, které laikovi nic neřeknou, ale když víte, jak to funguje, tak vidíte, že to má jediný cíl. Dostat veřejné prostředky, které každý z nás musí platit na zdravotní pojištění, pod kontrolu soukromého subjektu. A většinou soukromého subjektu, často nadnárodního, často s nějakým podílem i cizího kapitálu, buď viditelným, nebo řekněme neviditelným. Takže de facto jde o to okrádat nás všechny a ty prachy z nás tahat a prostě významnou část si z nich prostě vzít. Takže neskončí ve zdravotnictví, neskončí u pacientů, ale skončí někde úplně jinde. Čili toho byl reprezentant Julínek a víte, možná vám to uniklo, což je dneska teda pro mě děsivé. Tito lidé, jako je Hroboně Macháček, podle mých informací mají mít zásadní vliv na současného ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Tak to mě uniklo. No, konečně dokonce on u nich měl studovat, jak řídit zdravotnictví. Tak to takže, jste měl tady dobré školitele. No, takže bohužel není všem dnům konec a obávám se, že tyhle lidé nezapomněli na ty své původní plány. A dostáváme se k poslední páté skupině, k pátému důvodu, proč sestřelit Davida Ratha. Vy jste dále tvrdě kritizoval snahy o zavedení takzvané řízené zdravotní péče, managed health care, která je běžná ve Spojených státech amerických. Kaiserův systém, už zavedený tuším od 70. let minulého století. A v podstatě jde o to, že nám může pojišťovna odmítnout proplatit zákrok, protože jsme třeba přečerpali náš limit v pojišťovně, anebo typ našeho onemocnění nespadá pod náš paušální program pojištění, protože v Americe to funguje tak, že pojištění se vztahují, nebo pojistky vlastně v rámci těch plateb, tak se vztahují k určitým druhům pojištění. Něco jako paušální balíček. Máte televizní programy, máte sportovní kanály, hudební kanály, dokumentární kanály, hudební kanály a tak dále. Něco podobného je to s tím onemocněním. Máte prostě balíček různých onemocnění, když to opravdu zjednoduším, a k tomu si platíte určitý poplatek. A čím více onemocnění chcete pokrýt, tím vlastně máte vyšší ty poplatky. Musíte si zaplatit více onemocnění. No a lékaři jsou navíc v tomto systému odměňovaní za to, že poskytnou co nejméně úkonů pacientům, co nejmenší péči, rozsah péče, proto aby pojišťovnám ušetřili co nejvíce peněz. To je skutečně soft Mengelovský systém. Soukromé zdravotní pojišťovny u nás cítili příležitost vydělat si na tomto systému pořádný balík. A v tomto případě se jednalo o 300 miliard korun ročně. A to je velmi střízlivý, řekněme, konzervativní odhad. Vy jste před tímto také dost důrazně varoval, velmi tvrdě varoval. Myslíte, že si běžní lidé vůbec uvědomovali tohle riziko, protože tohle si nikdo u nás pořádně nedokázal představit. A tak jste jaksi předešel svou dobu v této kritice, vybubnoval jste to taky na veřejnost. A tohle je ten vlastně nejzásadnější důvod, proč vás tyto skupiny měly takovou chuť sestřelit. Podle mě. My jste to popsal velice přesně. Ten systém je prostě naprosto zrůdný. A opět, v podstatě využívá se de facto neinformovanosti lidí a moci peněz, protože oni tím marketingem těm lidem nabalamutí, že to bude báječný, že každý bude mít tu svoji individuální pojistku. No, jasně. Takže ti lidé najednou propadnou takovému, jako je zvláštní, že nejsou šťastní, že mají individuální pojistku na chatu, auto, chalupu a každý ví, jaký jsou s tím problémy, že vám dá pojišťovna 50 stran nesrozumitelného textu, takže vy sice platíte pojištění, ale pak, když se něco stane, tak musíte trhnout, jestli se nad vámi ta pojišťovna ustrne a když vám vyhoří ta chata, jestli vám vůbec něco dá nebo řekne, jo, ale Milánku, vy jste neměl každý půl roku revizi komína, jak je tady prostě napsáno, jasně. Takže máte smůlu, že jste platil 30 let pojištění, no to je blbý. No. A stejně vlastně oni chtějí zavést stejný systém v tom zdravotnictví, jenže to by nebylo na majetek, ale na zdraví, takže vy byste měl sice takzvaně individuální pojistku, ale tam by bylo napsáno třeba. No ale pokud prostě budete mít 5 kilo nadváhy, tak prostě už vám nehradíme léky na cukrovku a tohle a tamto. A vy byste pak onemocněl, šel za svým lékařem, tak to bohužel funguje často v těch Spojených státech a on vám řekl, no jako sorry, ale prostě vy máte ten a ten problém a já vám nemůžu kvůli vaší pojistce ho léčit třeba těma, řekněme, novějšíma, modernějšíma, lepší má
prostředkama, ale hold vám musím tady dát na to jen tohle a tohle. No. Takže a teď samozřejmě oni velmi chytře to dělají mezi těma mladejma zdravejma, že jo? Protože jo. Říkají, tady budete platit jen tu levnou pojistku, tak každý samozřejmě rád platí míň, že jo? Protože si líp užijete. No ale už jim neříkají, že levná pojistka v sobě zahrnuje to, že nedostanete placenou tu léčbu buď plně nebo aspoň částečně na spoustu případů. Takže když je vám 20, tak je to super, pak najednou uběhne 20 let, vám 40, objeví se vám nějaká choroba a oni vám řeknou problém. A bakterii jsou v zoufalé situaci, prodávají auta, prodávají domy, prodávají byty, prostě jenom proto, aby měli prostě na vyléčení tatínka nebo sami sebe. Čili je to skutečně velice drastický systém. Možná ten film od Michaela Moora Sicko, myslím, že se jmenuje Sicko, tak ano, ono to je sice hodně jako emocionálně vyhrocené, nadhodnocené, ale v podstatě tady můžeme spatřit ty kořeny, jo, toho amerického systému. Ten americký systém totiž to není medicína. To je pro zdraví a mladíme. Že ten lékař, samozřejmě v každém systému máte nějaké ekonomické limity, ale jsou to ekonomické limity, řekněme, způsobené tím, kolik je tam peněz. Jo? A ne tak, že někdo vybere 300 miliard, z toho si 40 miliard vezme pro sebe a zbytek rozdělí. Tam jde o to, kolik si ty pojišťovny takzvaně vyberou pro sebe. A když si vezmete, my jsme udrželi systém, kdy zdravotní pojišťovny si pro sebe berou zhruba 2-3%. VZP 2, ty ostatní trošku víc. Já jsem to chtěl sjednotit jen na 2% pro všechny, nebo dokonce na 1,5% pro všechny. Protože i tak jsou to velké peníze. Jo? Ale vemte si, komerční pojišťovny pro sebe berou 30%. Z našich pojistek. Čili kdyby se privatizovali, tak ty zdravotní soukromé by se chovaly určitě stejně jako ty ostatní soukromé komerční pojišťovny a brali by si něco kolem těch 30%. Mimochodem, kolik si berou na své zisky ty americké pojišťovny. Takže vy jste velkým hochům, jednak politikům, kteří zákony chtěli zřejmě za obrovské provize prolobovat a vrcholovým manažerům ze soukromých pojišťoven. Už spolu hoši byli domluveni, že jim to politici odhlasují, vyrobí a oni už si prostě brousili zuby na minimálně 300 miliard ročně. Astronomická částka, tak vy jste jim na to dost tvrdě dupal, zatrhl jste jim slibně se rozvíjející a tajně domluvaný kšeft řízené zdravotní péče, kdy si soukromé zdravotní pojišťovny brousily zuby na obrovský balík veřejných peněz, který lidé musí stále ze zákona platit. Takže nikdy nevysychající příjem, zdroj peněz, prostě naprostá pohádka pro mafiány. Něco jako solární boom, státem vykupovaná elektřina nebo připravovaný biometan, což bude ještě větší průšvih než fotovoltaika. Doufejme, že to tady nevíde, ale konají se na to přípravy. Takže vy jste jim to zatrhl, nebo jste to přinejmenším odhalil, sděloval jste to lidem důsledky toho, s čímž oni nepočítali, dostatečný důvod pro vaší likvidaci. A další spíš podružný důvod, úplně poslední, řekněme. Vy jste dokonce interpeloval Petra Nečase 27. října 2011 ohledně výše odměn Jany Nagyové a Petr Nečas se vám otevřeně vysmál v té interpelaci. Nemáte pocit při zpětném hodnocení, že Jana Nagyová byla jednou z aktérek, která mohla usilovat o vaší politickou likvidaci? Sledujte. 14. října 2011 nastupuje soukromý detektiv Libor Gregor, bývalý pracovník dříve Kubiceho UOOZ, který na vás podává trestní oznámení. 27. říjen 2011, to znamená půl měsíce, zhruba 14 dní potom, vaše velmi nepříjemná interpelace, o které ale Nečas s Nagyovou věděli s předstihem. Jana Nagyová dá Petru Nečasovi nůž na krk, aby se jednou provždy zbavili doktora Ráta, zařídí to Kubice, náš Kubice, shodou okolností ministr vnitra, který se konec konců s Kubiceho zprávou osvědčil před několika lety. 3. listopadu 2011, to znamená ani ne týden potom, po té interpelaci, se pisují úřední záznam na základě oznámení detektiva Libora Gregora s vazbami na Jana Kubiceho. Nedává to logiku, ta časová souslednost? Trošku, když si zaspekulujeme. Dává. Co k tomu víc říct? Víte, já jsem se setkal s několika věcma, že jo? Dokonce i s tím, že mě sám Bohuslav Sobotka žádal, abych na paní Nagyovou už dál neútočil ve sněmovně. Byly tam nějaké
před dohody, nevím přesně o čem. Byla pod ochranou, prostě měla krytí. Což mě překvapilo, proč mě prostě náš tehdy předseda říkal, ať už v tom nepokračuju. Současně vím, že Petr Nečas se tehdy chlubil, že jako státní zástupci z obou z ruky, že co chce, aby takzvaně zametli pod koberec, použil údajně slova, aby poléčili, tak jako poléčili. Naopak ho chce, aby obvinili a odstíhali, tak ho ochotně začnou popotahovat. Takže on měl skutečně pocit absolutní moci. O to víc ho překvapilo, že ho pak sami setli. Ale nelze to vyloučit, jako jo, protože tam se skutečně mohlo, že primárně to zadal Pospíšil, ale dovedu si představit, že i Petr Nečas takzvaně ztratil slovo v můj neprospěch. On, Jiří Pospíšil, vlastně to je taky takový turista. On byl nejprve v ODA, potom ODS a teď v TOP 09, ale předtím byl jejich vlastně v tom období, o kterém se bavíme, tak byl ODS. Ještě otázkou je, proč by to Petr Nečas a Jana Nagyová dělali, když Petr Nečas nechtěl Lenku Bradáčovou jmenovat do Prahy, ale mé vysvětlení je takové, že pověřili Kubiceho, ten angažoval bývalého pěšáka Libora Gregora do Brna, možná i Jiřího Pospíšila, a na základě toho pan Kubice angažoval bývalého pěšáka, svého pěšáka Libora Gregora do Brna, ale tady už Petr Nečas ztratil tu kontrolu nad dalším vývojem případu, protože nejvyšší vrchní soud, státní zástupce Pavel Zeman a jeho náměstek Igor Stříž, náměstek nejvyššího státního zastupitelství, to poslali Lence Bradáčové, kterou chtěl Pavel Zeman postrčit do Prahy v rámci jeho personálního návrhu, a ambiciozní Bradáčová potom skočila, nebo po této příležitosti skočila jako kosák po žížele, ale premiér Petr Nečas ex-premiér jí nechtěl jmenovat do Prahy. Jo? Takže tady možná nastal právě takový ten střet, kdy vlastně on vymkl se to kontrole právě už jim potom, ta kauza, jo? Nevím, to je spekulace. Já myslím, že jste narazil na to, že skutečně oni měli, ti lidé, některé zájmy společné, třeba Petr Nečas s ministrem Pospíšilem. Tím společným zájmem bylo třeba diskreditovat sociální demokracii a prostě skandalizovat jí, udělat nějakou monstra akci. Současně ale se rozcházeli v hodnocení jednotlivých lidí. To znamená, Pospíšil tlačil paní Bradáčovou a Nečas ji nechtěl, protože byl navázán na jiné lidi ze státního zastupitelství. Takže mimochodem, že on zase dobře vycházel i s tím Pavlem Zemanem, že nejvyšším státním zástupcem. Takže ten klidně mohl hrát, a proč by nehrál, dvojí hru. To znamená, proč by premiérovi něco nesliboval a současně si nepřipravoval půdu zase jiným způsobem. Protože vemte si, ti laici si myslí, nebo ta veřejnost si myslí, že ti politici se rozhodují často zcela svobodně. Není to pravda. Mnohdy ty politici se dostanou pod ten tlak médií, proto ty média, ti hráči to vědí a chtějí toho politika dostat pod tlak veřejnosti, a jemu pak nic jiného nezbyde, byť to nechce udělat, že to udělat musí, protože se bojí, že kdyby to neudělal nebo naopak udělal, tak ten tlak té veřejnosti bude obrovský a uškodí mu. Čili tím bude on riskovat už jako svoji osobní kariéru. A takže to jsou hry, které se můžou různě kombinovat, do kterých skutečně stoprocentně nevidíte a často to nevidí ani ti vlastní aktéři. To znamená, neznají všechno v té hře. Oni neví ten les, v podstatě jenom ty jednotlivé stromy. Neměl jste pocit potom určité satisfakce nebo zadosti učinění, když ta šparta plukovníků a státních zástupců Robert Šlachta, Ivo Ištván se střelili Nečasovu vládu, s čím kdo zachází, s tím také schází. Je to takové docela vtipné potom, jak jsme se bavili o tom, že vlastně títíž lidé, kteří se střelili vás, tak potom se střelili i Nečasovou vládu. Vtipné to je. Samozřejmě, že jsem měl trošku pocit satisfakce, zvlášť situaci, kdy jsem si vzpomněl, jak se mi Petr Nečas smál v té sněmovně, když mě sněmovna vydávala. Já jsem mu říkal, ať se nesměje, že možná ho taky odposlouchávají doma v ložnici. Což se pak ukázalo, že je pravda. Nicméně musím říct, že tenhle pocit jsem brzy zaplašil, protože vedle toho, že samozřejmě je to asi normální, když se nad něčím takovým ušklíbnete, zvlášť situaci, jak jsem jí popsal, když on se mě
pár měsíců předtím posmíval, ale pak jsem si uvědomil, že v podstatě já i on jsme byli součástí nějaké hry, v které on možná v nějaké fázi hrál aktivnější roli vůči mně, ale sám byl současně obětí toho. Čili jak byl tím agresorem, tak tou obětí. Ale protože byl premiér, že jo, ale možná, že dokonce ti vlastní hráči z těch státních zástupců a policistů si to krásně připravili, protože na Rátovi si to vyzkoušeli a ten Nečas už pak jenom doběhl, jo, protože ta veřejnost už na to byla připravená a už co mohlo být víc, už, no, už jen ten premiér. Takže možná beze mě a bez té mé předehry by ten Nečas neproběhl tak, jak proběhl. No, jasně. Ono možná taky je docela takové vtipné poznamenat skutečnost, že stejně jako Lenka Bradáčová, tak i Petr Nečas absolvoval ten americký vládní program International Visitors Leadership. Jo, stejně jako Lenka Bradáčová tam byla v roce 2008, tak Petr Nečas tam byl dokonce dvakrát, absolvoval tento americký program. Ale on se s nimi v podstatě rozečel a intuitivně, jak si potom rozpoznal, to jsou ty jeho slavné výroky, že žádní plukovník nebudou určovat politický vývoj situaci v České republice a tak dále. Tak on si v podstatě pozdě, ale také uvědomil, o co tady vlastně jde, jakési spolčení plukovníků, státních zástupců, vybraných představitelů represivních složek, jako právě Robert Šlachta a tak dále. Takže to je 5 základních důvodů, proč stálo za to velkým skupinám zatknout, sejmout, sestřelit, politicky zlikvidovat doktora Davida Ratha. Z této kapitoly si zapamatujeme základní důvody, proč mělo více skupin důvod a motiv sestřelit Davida Ratha. Za prvé, David Rath zastavil toky ve zdravotnictví v řádu stovek milionů ročně směřující k Radku Jonovi a kmotrovi ODS Romanu Janouškovi. Za druhé, David Rath poukázal na 11 miliard, které se bezúčelně válely na účtech zaměstnaneckých pojišťoven a zřejmě tak překazil zálusk některých skupin na tyto peníze hromaděné na účtech pojišťoven, když to David Rath vybubnoval na veřejnost. Za třetí, David Rath snížil částku na rekonstrukci Buštěhradského zámku o 40 až 50 milionů provize, což se samozřejmě nelíbilo skupinám, které měly zájem na těchto celkem 50 milionech provize z takto nadhodnocené zakázky. Za čtvrté, ex-hejtman Středočeského kraje David Rath zavedl jako jediný systém externího hodnocení objektivity a přiměřenosti cen projektů na jednotlivých položkách. A tento systém ušetřil od roku 2009 dohromady 600 milionů korun. Někomu těch 600 milionů zatraceně chybělo. A za páté, poslední, ale zřejmě nejdůležitější důvod, David Rath tvrdě kritizoval a opět vybubnoval na veřejnost přípravu takzvané řízené zdravotní péče. Tento systém odměňuje lékaře za poskytnutí co nejmenšího rozsahu péče pacientů tak, aby soukromým zdravotním pojišťovnám ušetřili co nejvíce peněz. Lidé si zdravotní pojištění musí ze zákona platit a jde tu o pohádkové peníze se střízlivými konzervativními odhady 300 miliard korun ročně. Zatraceně dobrý důvod, proč sestřelit Davida Ratha. Toto je 5 základních důvodů, proč musel David Rath z kola ven, protože tvrdě šlapal na kšefty a penězovody mnoha skupinám a nabourával vybudované a zaběhané korupční schémata, které byly sofistikovaně vrostlé do systému. Doktor David Rath je naším hostem na Svobodném vysílači. Povídáme si o jeho kauze, která skandálně skončila rozsudkem, který mu udělil 7 let bezpodmínečně vsazení do vězení. Takže dáme si písničku a po ní budeme pokračovat dále v další pasáži našeho rozhovoru. Hezký večer. Svobodný vysílač je vaším společníkem, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Vy posloucháte program s doktorem Davidem Rathem, se kterým probíráme a řešíme jeho kauzu. Pojďme se podívat na další důkazní materiály k torzu různých odposlechů, tisícům stran nekompletních vykuchaných, ze kterých do médií unikaly různé účelově vypouštěné pasáže, ke kterým jste se nemohl vyjadřovat. Kromě těch 7 milionů, ke kterým se za chvilku dostaneme, se uskutečnila schůzka 16. února 2012 ve vile Kateřiny Pancové, dnes Kotové, kde jste si měli rozdělit 12 milionů korun, kde jste měl dostat 1,4 milionů jako podíl v rámci zakázky za vybavení kolínské nemocnice firmou Hospimet, jednatele Jindřicha Řeháka, kdy Jindřich Řehák měl dát Petru Kotovi těchto 12 milionů o pár dní dříve. Jindřich Řehák chtěl přestavět chalupu na luxusní hotel na Snědavě v Jezerských horách. Jak byste komentoval tuto spekulaci ohledně vašeho přijetí úplatku?
Tak opět prostě od začátku mě nebylo jasné, oč to vlastně ten policejní orgán opírá. Protože zase z těch, mám-li víc těch znaleckých posudků, tak měl být poskytnut, jak jste říkal, úplatek 12 milionů korun za zakázku, z které podle policejního znalce měl být zisk asi 3 miliony korun. Čili tam by pan Řihák, nebo Řehák dal 9 milionů korun, aby viděl, nebo 12 milionů korun, aby vydělal 3 miliony korun. No to by byl pan Řehák úplně blbej. To myslím si, že a on mě nepřipadá, já ho teda do té doby neznal, že než jsme se potkali u soudu, ale mně přijde jako docela jako schopný, inteligentní člověk, který minimálně dokáže 12 a 3 si porovnat, čili je to samozřejmě hovadina. Myslím si, že totiž, že tam řešili úplně jiné věci, že skutečně možná pan doktor Řihák podporoval prostě sociální demokracii nějakými částkami, ale nešlo o milionové částky, spíše si myslím, že to jdou částky o řád nižší a že to byly v podstatě nějaké sponzorské dary, které vůbec neměly žádnou vazbu na žádné zakázky, protože to, jak to tvrdí ta obžaloba, je úplná blbost a ani z toho odposlechu nic nevyplývá. Já jsem od pana doktora Kota žádné takovéhle peníze prostě nedostal. Navíc vůbec jsem netušil, že on nějak se pravidelně vídá s panem doktorem Řehákem. Tak. Samozřejmě jsem věděl, že firma Hospimet se uchází o celou řadu zakázek. Jasně. To nebylo nic tajného, že jo. Oni na kraji, jak jsem říkal, působili už za mých předchůdců. V podstatě to byly de facto asi tři firmy, které se točily a dokázaly zakázky těchto rozměrů udělat. To byl Hospimet, Proklima, B. Brown. V podstatě žádná jiná firma této velikosti prostě v České republice nebyla, takže a všechny tři se točily kolem všech zakázek. Tak pojďme, na co jsou určitě naši posluchači zvědaví, přikročme k těm 7 milionům v krabici od vína, které jste měl údajně převzít. Jak byste vyvrátil dokola omílaná podezření, že jste převzal úplatek v této formě, tedy cash, poblíž vily Kateřiny Pancové v Rudné u Prahy, kde jste byl zadržený, protože když připomeneme, že byl provedený znalecký posudek na daktylos a vaše otisky prstů se na těch penězích nenašly ani Kateřiny Pancové. To je jenom, jak se v médiích vynořovaly ty různé spekulace, jak jste přepočítávali peníze ve vile Kateřiny Pancové v Rudné u Prahy. Ty peníze jste přepočítávali údajně, ale vaše otisky ani její z toho údajného přepočítávání se na těch bankovkách nenašly. Bylo to tak, nebo jste měl rukavice třeba v tom přepočítávání? No, já myslím, že jste taky na to narazil, že jo, ty média šířily takové ty, jak prostě to přepočítávám, jak tam šustí peníze. To říkal Radek Jon právě. No. To říkal Radek Jon. No, nakonec tom odposlechu nešustí peníze, ale prostě v jedné části a ještě vůbec nesouvisející s tímhle, někdo normálně muchlá papír od nějakého salámu a hází ho do koše. No, že? No. Takže muchlání papíru a hození do koše, Radek Jon prostě vytroubil veřejnosti, že to je to šustění těch peněz. No. Druhá věc je, objektivně, ty peníze, jak je policie tam našla, tak byly i zapáskované od banky. Takže jak chcete přepočítat zapáskované peníze a šustit s nima, že jo? Takže už to je další nesmysl. Třetí nesmysl, ty odposlechy, tam byl pořád ten odposlech a nikde my tam prostě o žádných úplacích penězích 7 milionech prostě nemluvíme. Takže si představte, že s někým je odposlech, který trvá přes hodinu, že tam já jsem s Kateřinou Pancovou mluvil asi víc než hodinu a vůbec se nebavíme o Buštěhradu, úplatku, penězích 7 milionech. Tak jak to dokazuje, že máte něco dostat a nebavíte se o tom vůbec. A naopak na konci, když odcházím, tak je v odposlechu zachyceno, že dostávám od nich krabici, o které říkají, že je v ní víno, že jsou v ní lahve vína. Takže naopak je tam důkaz toho, že já odcházím svědomím toho, že v krabici jsou prostě lahve vína. K tomu se dostaneme, protože další skutečností je, že část odposlechů z vily Kateřiny Pancové z Rudné u Prahy nebyla vůbec zařazená do soudního spisu. A stalo tu například vaše tvrzení,
A to teď cituji, na to francouzské se těším, nebo nesmím ho vypít moc najednou, to víš, to by mi večer zase bylo špatně. Tato část odposlechu nebyla vůbec citovaná v médiích a nebyla také zařazena do toho soudního spisu. Takže to je další důkaz, že jste si myslel, že skutečně nesete víno. Vaše otisky prstů se ale nenašly ani na té samotné krabici. Jak vás tedy mohli během těch 14 minut policisté Jana Šepková, Pavel Ševcovic a další zadržet s tou krabicí poblíž vily Kateřiny Pancové v Rudné u Prahy? Policistka Jana Šepková vás prý vyzvala slovy vydejte úplatek. Jak mohli policisté vědět a znát předem obsah vaší černé tašky? Tak to prostě řekli, že věděli, že se ten záznam bude vysílat v telce, tak aby zinscenovali perfektní divadelko jako v těch amerických filmech. Vydejte úplatek. Jo. Třímal jste tedy tu černou tašku v rukou, nebo ne, když na ní vlastně nebyly vaše otisky? Ty nebyly nejenom na těch penězích, ale dokonce ani nebyly na té tašce. Pokud si to vzpomínám, už je to taky let, že jasně, a taky jasně. Mezi námi, i mě zkresluje paměť to, co říkají média. Ono, když ono platí stokrát opakovaná lež, se stává pravdou, takže i když vy něco zažijete a neustále vám v médiích říkají, že to bylo jinak, tak po tolika letech můžete mít tu paměť taky zkreslenou. Ale jak já si to pamatuju, tak když jsem odcházel, dávali mě krabici, vy jste to citoval přesně, krabici, kde mluvil o vínu. Tato pasáž od poslechu světe div se zmizela. Ta prostě nebyla, takže ta se objevila až na... Protože já jsem si připadal jako blázen. Já jsem jim obhájcům říkal, prosím vás, ale já jsem od nich dostala. Jak to, že to není na té nahrávce? A teprve po x měsících najednou se to objevilo. Čili tato policejní manipulace, zajímavé je, že nikdo ji nevyšetřil. Tady někdo prostě manipuluje důkazy, což je trestný čin a vidíte, nikoho to nezajímá. Tady páchá trestnou činnost nejspíš orgán činný v trestném řízení a každému je to jedno. Takže to byla jedna věc. Druhá věc, jak si to vybavil, tak já jsem vyšel z vrátek, držel jsem v ruce, respektive jakoby v náručí, protože ta krabice byla docela těžká, jak bývají krabice s vínem, to mělo x kilogramů, tak jsem to držel prostě jakoby v náručí a bylo to podle mě v nějaké igelitové tašce. A samozřejmě nejdřív jsem se lek, protože když vám někdo za zády zařve stůjte a vydejte úplatek, tak jsem se lekl toho, že ulice byla, vypadala pustě a oni byli schováni vlastně za těmi vrátky, takže vlastně za mými zády. Takže nejdřív jsem jako se otočil a koukal jsem, co kdo. A pak teprve, jako když se legitimovali, že jsou policie, tak jsem si říkal, no co to je jako za komedii, co to tady hrajou. Nejdřív jsem myslel, přiznám se vám, že někdo natáčí nějakou skrytou kameru. Jasně, jo, že prostě na vás někde bafnou a řeknou nějakou nehoráznost a čekají, co vy budete dělat. Že jo. Tak jsem si říkal, no to je legrace, to prostě tady někdo točí nějakou skrytou kameru, protože tam měli kameru, že jo, na kterou to natáčí. No, a teprve, když se legitimovali, jak jsem zjistil, že to policie, jak jsem říkal, jsem asi jako jaký úplatek, já dostal víno, tady mám za to, že v krabici je víno, v tašce mám jenom svoji peněženku, že jo, prostě takhle. No, krabici jsem nechal, položil na zem, protože, jak jsem říkal, byla těžká, nikdo si ji nevšímal, ty krabice. Odvedli mě zhruba tak 2-3 metry od té krabice a začali mě šacovat, jo, to znamená, abych jim dal občanský průkaz, jo, abych peněženku, kapsy, jo, jestli nemám zbrání, jo, prostě u sebe a prostě, takže to probíhalo. A teprve prostě po nějaké době takového šacování, čemu oni říkají osobní prohlídka, pak řekli, tak přistoupíme ke krabici. A teď jsme se vrátili zase zpátky k té krabici, ty zhruba 2 metry. No ale já nevím, co se dělo po tu dobu, co mě prohlíželi s tou krabicí, protože mezi tím se tam nahrnulo, přijelo tam x aut a najednou tam začali běhat takový ty zakuklenci, těžkooděnci, ty vyrazili těm kotovům dveře, takže najednou z té pusté ulice se stal Václavák, protože tam byl takový ruch a v podstatě všichni běhali kolem té krabice. Takže co se s ní dělo, jestli jako tam byl skutečně prostor poměrně velký, který by vůbec nedal nikomu práci jako tu krabici například vyměnit. Jo? A nikdo by si toho nevšiml. Jo? A nemusel by to být nějaký jako kouzelník charakteru Davida Copperfielda. Jo? Protože ani to by nikdo nezaznamenal. Totiž oficiální výklad je takový,
takový, že přes účty společnosti FISA Ivany Salačové za pomoci Vladimíra Kančeva mělo putovat 24 milionů určených na úplatky a první část té provize 14 milionů v hotovosti byla vyplacena první měsíc. Po oficiálním podepsání smlouvy Ivana Salačová z FISA je měla několik hodin před tím zásahem s Pavlem Drážďanským z konstruktivy Branko předat v kanceláři Kateřině Pancové a polovina z těch 14 milionů měla připadnout Kateřině Pancové a Petru Kotovi a druhá polovina 7 milionů vám a ty jste si měl údajně odnášet v době vašeho zatčení nedaleko domu Kateřiny Pancové v Rudné u Prahy. A jeden z dalších výkladů zněl, že to měli být lidé z konstruktivy Branko, která měla Buštěhradský zámek rekonstruovat, stejně jako už zajišťovala několik oprav v kladenské nemocnici ředitel této společnosti Pavel Drážďanský, jehož advokátem byl Filip Svoboda, byl také zadržený. Stejně jako Tomáš Mladý, obchodní ředitel, který byl 15. srpna 2012 propuštěný. Další věc. 7. srpna 2013 u soudu jste ale tvrdil, a k tomu se teď dostáváme, co jste před chvilkou nadnesl. Vy jste tvrdil, že vás policie odvedla od té krabice a tašky o kus dál, jak se říká, 2-3 metry, asi na 10 minut. A ztratil jste nad těmi oběma věcmi vizuální kontrolu. Jak to vlastně celé bylo doopravdy ve skutečnosti, kdybychom měli rekonstruovat ty minuty a hodiny inkriminované části dne? Ta vaše interpretace s krabicí od vína zní pro některé lidi skutku bizarně. Jeden z vašich tehdejších právních zástupců, Adam Černý, mimochodem předseda představenstva v Koch a Koch, Jany Machové, ředitelkou klientského oddělení této firmy, tak jeden z vašich právníků, Adam Černý, právě uvedl, že ta krabice byla na vás nastražená, což by dávalo logicky dohromady právě to, že jste nad tou krabicí ztratil po dobu 10 minut vizuální kontrolu. Když hodnotíte i ty kamerové záznamy, a ta kamera taky vlastně švejkla úplně pryč a nesnímala ústavičně pořád tu krabici. Takže kamerové záznamy jsou dokonce dva. Jeden byl oficiální ve spisu a ten druhý se objevil až v průběhu soudního řízení. A oba ty kamerové záznamy, ten jeden trpí tím, že prostě na několik minut vůbec tu krabici nesnímá. Aha. A ten druhý, ten ani nemá to časování, to znamená, jo, ten je bez prostě běžících minut a sekund. A ten je úplně jakoby z jiného úhlu a ten zabírá ty osoby od pasu výš. Takže ta krabice tam je vidět ještě méně než na tom prvním záběru. Aha. A navíc díky tomu časování to nejde ani srovnat. Takže vy nemůžete srovnat ty dva záznamy, jestli jsou úplně ze stejné doby. Že jo? A nebo jak na sebe navazují, nebo jak se kombinují. Čili to je objektivní fakt. Druhá věc je, jak jste tady zmiňoval, prostě to, co jste tady říkal, ano, to je tvrzení státního zastupitelství, nicméně paní Salačová sama tvrdila něco jiného. Ona tvrdila ve své výpovědi před soudem, že se na úplatku sama nepodílela na tomto, že neví, co bylo v krabici a že pan Kančev, kterému poslala peníze na jeho účet a on je vybral, tak ona řekla, že s těmi penězi utekl a nikdy je nedal. Jo, takže to jsou tři, řekněme, jasná fakta vypovězená inženýrkou Salačovou a o její výpovědi tvrdí soud i státní zastupitelství, že výpověď je pravdivá a úplná. Jo, tak já nevím, jak to teda bylo. Takže tam ještě se komplikuje ta situace tím, že i sama inženýrka Salačová se vlastně distancuje od těchto peněz. Jasně. Totiž vy jste skutečně nepojal žádné podezření, když jste mířil k vašemu bývalému náměstkovi Michalu Pohankovi, který na vás čekal v hostě věci, že by v té krabici mohly být nastrčené nějaké peníze. Prostě byl jste přesvědčen, že tam bylo opravdu víno, že to na vás nikdo nemohl nastražit. Naprosto, naprosto. Vůbec mě to nenapadlo, že by tam mohly být peníze. Když jste měl v okamžiku zatčení v Rudné u Prahy revolver a teleskopický obušek, je to pravda? Ano, to jsem měl. Měl jsem to v tašce přes rameno. Mm-hmm. Já jsem měl takovou koženou tašku už mnoho let a v ní jsem měl stabilně prostě revolver a obušek. Ono to zní zvláštně. Nicméně já jsem to měl z let, vlastně já jsem si revolver pořídil někdy už na začátku 90. let, kdy mé matce restituovali v Roudnici nad Labem restauraci. A my jsme tam po nějaký čas vždycky jezdili pro tržby.
jo, protože tu restauraci jsme nějak taky nějaký čas provozovali a samozřejmě, když jsme jeli pro tržby, ty tržby jsme pak odvezli do banky. Takže jsme de facto dělali takového, já nevím, převozníka peněz, jo. Takže já i můj bratr, že jsme tam buď jezdili spolu, nebo jsme se střídali, jsme oba měli prostě střelnou zbraň. A od těch dob nějak já jsem si navykl, když jsem někam večer šel, že jsem si vzal tuhle tašku a měl jsem v ní prostě revolver a ten obušek. No samozřejmě bylo to svým způsobem hloupost, protože mě řekněte, jak vylovíte z tašky. Revolver, no. To, kdybych ho měl za pasem, tak chápu, ještě bych měl šanci ho třeba vytáhnout, ale dovedete si představit, že řeknete někomu, kdo vás přepadne, jako taky důkazem. Počkej, je, ještě že... chvíli, jo, vytáhnu a... No přesně, no. Já si tady vyndám z tašky něco, no. Jo, prostě. Takže byla to samozřejmě spíš, já jsem ho tam měl fakticky zapomenuté, jo. Prostě takový nějaký hloupej zvyk, že vám to dá možná pocit nějaký jistoty, když jdete večer někam, že jo, ale úplně blbost prostě, jo. U vás také proběhlo několik domovních prohlídek. Jakým způsobem probíhaly, jak se k vám chovali policisté během nich? Protože to bylo i v nočních hodinách, hlavně tady v nočních hodinách, to oni rádi dělají. Tak policisté jako osoby jednotlivé se chovali většinou dobře. Samozřejmě najdete, u nich byla tam jedna taková aktivní soudružka. Strašně se rozčiloval, když jsem říkal, že je taková soudružka z VB nebo od SMB, protože ta to hrozně prožívala, ale ostatní byli úplně normálně v klidu nad věcí. Myslím si, že se chovali fakt překvapivě velice slušně všichni, až naříkám na tuhle tu jednu soudružku. Ale samozřejmě bylo to v noci, takže dovedete si představit, teď tam musíte mít advokáta u toho, všichni samozřejmě, nevím, proč vám nemůžou prohlídnout něco přes den. Jasně. Protože samozřejmě to ty lidi mimořádně, víte, vy u toho musíte dát pozor, jestli ta policie tam něco nepodstrčí, nebo, a teď mě řekněte, jaká je asi pozornost ve 3 ráno, že jo? Jasně. No totiž podle policejních protokolů byly v domě Kateřiny Pancové a Petra Kota paklíky bankovek srovnané v regálech ve sklepě, převázané gumičkou, celkem 32 milionů. Na odkládacím stolku na chodbě ležela peněženka ze 27 tisíci. V zelené kabelce v ložnici dalších 52 tisíc, v trezoru přes 500 000, ve vašem domě zase trezor v prvním patře téměř přetékal prý svazky bankovek v korunách, v eurech, dolarech, librách nebo švýcarských francích, celkem 9,8 milionů korun. Jak byste tohle komentovali? To, řekněme, běžný stav lidí pracující ve veřejné správě, nebo jak to vůbec došli k tomu? Tak u Kotu jsem ve sklepě nebyl, trošku mě to mrzí, že ono je docela třeba pěkné si prohlídnout takovéhle peníze, ale teď vážně, jak jsem říkal, Kotovi, a to je i prokázáno z těch důkazů, hráli poměrně významnou roli při financování sociální demokracie. Já samozřejmě můžu říct jen svůj dojem, názor, a prostě ten dojem je, že ty peníze z významné části byly v danou chvíli shromážděny u Kotových, aby v nějakou další fázi byly přetransformovány směrem konkrétních lidí, kteří by to realizovali nebo realizovali věci pro sociální demokracii. Jak jsem říkal, doktorka Pancová byla významnou funkcionářkou sociální demokracie, členka nejvyššího orgánu předsednictva sociální demokracie, členka krajského výkonného výboru. Takže ona nebyla jen ředitelkou prostě kladenské nemocnice, ona byla významnou de facto jednou z nejvyšších funkcionářek sociální demokracie. Doktor Kot se chtěl vrátit do politiky a jsem přesvědčen i z těch odposlechů, že tak chtěl částečně udělat i tím, že by se stal pro sociální demokracii zajímavou osobou, která přináší zajímavé finanční prostředky. Uhum. Čili tolik k jejich penězům, k těm mým penězům, tam je to vyjasněno i vlastně tam mě dal zapravdu i teď vrchní soud, který konstatoval, že ty peníze vlastně jsou od mého otce. Tak, jak od začátku bylo prostě řečeno, můj otec prokázal, že si je vydělal, protože pracoval v zahraničí, pracoval tam roky, měl tam velice významný nadstandardní plat z pohledu českého, a to i z pohledu třeba vysokých manažerů, takže si vydělal skutečně řádově desítky milionů, takže i ty peníze v těch cizích měnách nejsou nic neobvyklého, protože on tu výplatu dostával v dolarech a měnil ji postupně na různé
jak koruny, tak prostě jiné měny. Takže a ten dům a ten trezor nebyl v uvozovkách jen můj, ale patřil právě i mému otci z poloviny. Takže ten trezor on využíval, což je taky prokázáno. Takže tyhle peníze v podstatě v tuto chvíli by se měly vrátit zpátky do dědického řízení. On vlastně tvrdil, pan Ratmíra Rád, že ty peníze byly jeho. Ano, to je pravda, přesně tak. V podstatě teď tomu dal zapravdu i ten vrchní soud. Mm-hmm. Toť vše tedy k okolnostem kolem zatčení Davida Ráta. Z této kapitoly si zapamatujeme následující stěžejní události. První věcí, David Rád měl podle policie v domě Kateřiny Pancové přepočítávat peníze, ale jeho otisky se na těch penězích nenašly. Druhá věc, policistka Jana Šepková vyzvala Davida Ráta slovy dejte úplatek. Jak mohla Jana Šepková vědět předem, co se v té černé tašce nacházelo? Druhá zásadní událost, nebo věc. Třetí věc. David Rád byl policií odvedený od černé tašky tak, že nad věcmi ztratil na 10 minut, minimálně 10 minut, vizuální kontrolu. Nejenom David Rád, ale dokonce i kamerové záznamy. Dva pořízené z tohoto zásahu. Taška i kufřík se na 10 minut prostě ztratili ze záznamů kamery, která pořizovala videodokumentaci Rátova zatčení. Můžeme tedy s jistotou prohlásit, že víme, co se během těchto několika minut, já to zaukrouhlu na 10 minut, tuším, může to být třeba i několik minut, jak můžeme vědět a můžeme si být jisti, že během těch několika minut, co se odehrávalo s tou taškou a kufříkem, když je takovou dobu nemáme pod dohledem a na očích. Opět, příliš mnoho podezřelých zvláštností a nesrovnalostí. A těmito zvláštnostmi a nesrovnalostmi končíme třetí předposlední díl kauzy Davida Ráta. Kauzu Davida Ráta tu řešíme minulý i tento týden. A prosím, pokud jste neslyšeli minulé díly, tak si je prosím poslechněte, protože pro kompaktnost a celistvost tohoto příběhu je to velmi důležité. Jsou to velmi zásadní a velmi podezřelé, záhadné skutečnosti. A právě ty jsme teď probírali. Takže končíme. Příští díl finalizujeme, takže poslechněte si, nenechte si ho ujít. Ve středu jsme tu opět zpátky s doktorem Davidem Rátem, který je naším dnešním hostem na Svobodném vysílači. Přejeme vám příjemný a ničím nerušený poslech. Zavítejte také na naše stránky svobodný-vysílač.cz a tady v archivu si můžete stáhnout pořady v MP3 formátu, anebo můžete zavítat na náš YouTube kanál youtube.com/svobodný-vysílač archiv, jako vždycky, už to tady notoricky opakujeme, ale třeba nově příchozí posluchači tato informace potěší, respektive ta informace je pro ně nová, tak abyste to věděli. Vy, kteří nás posloucháte stále, tak už to jistě velmi dobře znáte a opakování je matka moudrosti. Takže je to všechno, zdraví vás Vítek, doktor David Rád, přejeme vám hezký večer, příjemný poslech dalších našich pořadů Svobodného vysílače.